Tak já tady, Margita Steliková, vám chci natočit tohle nádhernou knížku, kterou jsem dostala jako dárkem. Jo, je to o zvířatek. Jo, tady má začátek zvířata mého života. Jezdil po celým státech, jo. A jmenuje se Ladislav T. Jiroušek. Ano, teď vám tady něco přečtu. Něco hezkýho má tady napsaný. Jako knihu Zvířata mého života věnuju ženám mého života. Věrce, která mi rozfoukává mráčky tam nahoře na nebi, a Ilce, která mi rozfoukává mráčky tady dole na zemi. Aby slunce svítilo právě tam, kam potřebuji. No není to nádherná knižka, to řekněte. Je to krásný. A teď vám ukážu nějaký zvířátka, že je to o zvířatek, jo. Moment. Jo, moment. Jaj bože, já to vám ani nenajdu. Nějaký pěkný zvířátka, tak třeba tady, jo. Tak si podívejte. Krásný zvířátka sám. Mám to ráda, tak jsem to dostala, tu knížku. A on to má tady celý životopis, ano, v tomhle knížce. Jo, a ještě tady je to z roku 2007 a jezdil, já vám tady hned řeknu, hned to vám řeknu. Jezdil Grónsko, Severní Amerika, severně od Mexico City. A potom tohle knížku se vydalo, ano, jeho jménem. A představte si, že tohle knížku, tady to, jsem dala na váhu. Víte, kolik váží? No, 3 kilogramů. Já nevím, jestli mě řežíte, je to těžký jak bejk. Margita Steliková.